jsme zpět, my se... No, nám se něco seklo, nebo tak. No, my se Takže on si dá teda dvě lžičky. Nevím. A pak teda já jednu, jak jsem slíbil. Dvě velké, Jirko. No takhle. Tak. 3, 2, 1, teď. To musí chutnat nechutně. Ježiši, šel to uhasit. A teď já. A teď zase já. Jo, takže ještě se dá Jirka. Pojď. Ježi to. Krásně, já jenom jednu. No pojď. Takže. Chtěl si to taky tak. Tak dobré, pojď. 3, 2, 1, teď. No. To jdeme odnést.